Ahoj lidi, jsem tu já, Tommy.cz a je tu vlog, ale nechci tam být nějak moc vidět, takže rovnou na věc. Připravil jsem si takový vlog o mých zbraní, co mám, a já vám je hned ukážu. Moje první zbraně tato. Je to spíš westernová zbraň, mělý Vinetu a takhle vypadá. Já se jí pokusím vám ukázat líp. Tak, tady máte. Tady to je normální hlaveň. Dá se takhle nabít. A dělá to hodně velké rány, ale trošku jsem si ji skurvil. To je první zbraň. Druhou zbraň jsem připravil tuto. Je to vlastně airsoftová zbraň. Má to 2 zásobníky, ale jeden dostanete většinou jeden a druhý jsem si dokoupil. A tak. Je ten zásobník je velký. Vejde se tam 50 kuliček nebo 100, teď nevím. A už mám dlouho, je taky hodně skurvená. Byla už i u Freakouta, tak to je ona, akorát se mi tady urvala hlaveň. Urvala se mi hlaveň tady. Takže tak. Ji odložím. A poslední zbraň jsem si připravil. Tuhletu, moji oblíbenou, a s tímhle kulometem bych chtěl někdy natočit nějaký jako video, kde bychom stříleli, ale když tak by to bylo dobrý, kdybyste přijeli, já bych rád udělal nábor. Bude se to konat někde o prázdninách, jestli máte čas, ale neřeknu vám přesně kdy, protože já taky někde budu. Ale jinak byste si tam mohli přijít nějaký maskáčový oblečení a když tak kulomet. Když tak mi potom zavolejte, nebo spíš mi napište na můj Skype. Můj Skype je TommyKurban123, nebo ho najdete v popisku videa. Já vám děkuji a asi bychom se mohli rozloučit, jen tady jsou náboje a tak dále. Takže jsem rád, že jste na tohle video koukli a shlédli ho, a u dalšího videa čau čau.